Vážené sestry, delegátky, vážení bratři, delegáti, vy jste dostali v podkladech zprávu o činnosti revizní komise s tím, že ještě revizní komise dělala svoji poslední kontrolu a já jsem předpokládala, že budu moci vystoupit, protože jsme si odhlasovali, že nemusím vystoupit, tak mě slíbil bratr Hořava, že ten podklad ještě dostanete, abyste mohli schválit zprávu o činnosti celostátní revizní komise. Ucházím se o tuto funkci znova, protože se domnívám, že se by podařilo z celostátní revizní komise udělat orgán, který je respektovaný, jak vedením strany, tak myslím si, že se dovedu dohodnout na určitých změnách s generálním sekretářem. Znamená to nejen od předsedy celostátní revizní komise, ale od všech členů činnost, kterou musí věnovat na stránce ekonomické, právní a i stanov, jak jsou dodržovány. Moji funkci, kterou vykonávám, myslím si, že odborně jsem dělala asi přes 20 let místopředsedkyni představenstva akciové společnosti, takže vím, jak chodí firma, a současně jsem členkou dozorčí rady jedné akciové společnosti, kde jsem začala svoji činnost a myslím si, že tam budu mít i práci jak po stránce odborné jako revizní činnost, tak i odborné, kterou profesně jsem dělala celý život. Pokud mě zvolíte, předem vám děkuji.